Novinka od firmy Tops. Opět velký. No už spíš vojenskýho typu. Pálice bojově s tím falešným ostřím. Ona zase až tak úplně falešný není. Takže taková vojenská šavle, outdoorová. Široký šroubovák. Setkal jsem se nedávno s názorem, že nože Tops jsou kolejnice s vylepšeným uhlíkem. Naprostej nesmysl. Ten člověk v životě žádný nůž Tops nevlastnil a myslím, že ani nedržel v ruce. To, co Tops dokáže vyrobit, tak se ke kolejnicím až tak úplně srovnat teda nedá. Asi to někde přečet na nějakým fóru, si myslím, spíš než že by na to přišel sám. Nylonový pouzdro.